Památník Terezín také letos pořádal další ročník literární a výtvarné soutěže Memorial Hany Greenfieldové. Literární soutěž se koná již čtvrtstoletí a její výtvarná obdoba je jen o 2 roky mladší. Každoročně se jich zúčastní stovky dětí z různých koutů republiky. Společným tématem pro obě soutěže byl letos slogan Jsem tu bez rodiny, který odkazoval na situaci mnoha dětí, které ztratili rodiče v nacistických vězeních nebo vyhlazovacích táborech a snažili se s touto nelehkou situací vyrovnat, navíc v nenormálních podmínkách. Nad hrůznou minulostí se zamýšleli žáci a studenti všech ročníků základních i středních škol, kteří se rozhodli téma zpracovat buď literárně nebo výtvarně. Slavnostní vyhlášení výsledků soutěže proběhlo 5. června v kinosále Muzea Goethe v Terezíně, kde byli odměněni autoři nejlepších příspěvků, proběhla vernisáž prací soutěžících a došlo také na doprovodní kulturní program. Přítomně byli členové hodnotící poroty, zástupci města a také bývalé vězenkyně terezínského geta, paní Doris Grozdanovičová a Michala Vidláková. Jak vidíte, jsem opravdu to věta, ale já jsem tady dožila celé mládí skoro. Měl jsem tu 4x narozeniny a to nelze zapomenout. Bylo mi 16, 17, 18 a 19, teď je mi 93. Ale Terezín pro mě znamená tolik, ale to, co se tady děje teďka, to je tak velice, mnoho jsem vděčná, protože není zapomenuto nic a naopak Terezín stále žije a bude žít a to je dobře. Výstava soutěžních děl bude v předsálí Kina Malé pevnosti probíhat do 25. srpna.